Dneska to bude tak trochu jiný video, než jste zvyklí. Už podle názvu jste si mohli všimnout, že se bude jednat o srovnání hokeje s fotbalem a není to úplná náhoda, protože jsme založili taký hokejový YouTube, který se jmenuje Hokej Netradičně TV. Ano, stejně jako fotbal Netradičně, jenom s hokejovou tématikou. V popisku máte odkaz na náš nový účet a včera už tam dokonce vyšlo první video, takže se na něj určitě běžte podívat. A já jsem sice práža, to už jste poznali podle hlasu, ale scénář na tohle video napsal Marek Boško, který bude jeden z redaktorů na hokejovým účtu. Zároveň hledáme v hokejové nadšence jednak někoho, kdo bude dělat grafiku ve Photoshopu, poté někoho, kdo bude stříhat videa a v neposlední řadě také jednoho českého zástupce, který bude videa natáčet, takže je potřeba, aby měl velký přehled o hokeji a dokázal hokejový fanoušky, každý týden pravidelně informovat tak, jak to děláme tady na tomhle fotbalovém účtu společně s Vilkem. Ať už budete mít zájem o pozici střihače, grafika, nebo budete chtít zkusit videa přímo nahrávat na YouTube, tak v popisku budete mít kontakt na Marka, který povede hokejovou část a všechno s váma probere, takže se ho určitě nebojte kontaktovat, no a on už s váma všechno probere. My ale jdeme se teda podívat dneska na to srovnání hokeje s fotbalem, chtěl jsem trošku jiný video, napsal ho Marek, takže shoutout Marek. Markovi, který, jak už jsem říkal, dělá videa i na hokejovém účtu a já vám vlastně jenom přednosu v tomhle videu, co on napsal. V dnešním videu si porovnáme platy fotbalových a hokejových hráčů, podíváme se na stadiony, něco o lize mistrů a mistrovství světa, řekneme si o zajímavostech, které jste pravděpodobně neslyšeli a na závěr se řekneme, který sport je ligami více atraktivnější. Ve světě je nejoblíbenější sport fotbal, ale hokej nemá od něj daleko. Ale zamýšleli jste se někdy už, kdo přece jen vydělává více? Fotbalista nebo hokejista? Pojďme se na to podívat. Nejlépe placený fotbalista je Leo Messi, který by si měl ročně vydělat něco okolo 70 milionů euro. Další je Cristiano Ronaldo, ten by si měl ročně přijít na 57 milionů euro. No a třetí je Griezmann, který si ročně přijde na 45 milionů euro. Všechno to jsou částky, které dostávají pouze od klubu, je to pouze jejich plat, nejsou v tom reklamy, bonusy a tak dále. Takže tohle je jejich čistý plat od klubu, pouze od klubu v hokeji jim bude dělat konkurenci Sidney Crosby a Alexandr Ovečkin, oba vydělávají podobně přibližně 9 milionů euro. Conor McDavid z Edmontonu vydělává 12 milionů euro a nejlépe placený hokejista současnosti je John Tavares z Toronto, který si ročně vý... přijde na více než 14 milionů euro. Výdělek jsem bral jenom z platů, takže pokud byste chtěli vidět výslednou částku, kterou si tihle sportovci vydělají, museli byste k tomu ještě připočítat reklamy, sponzory a tak dále, stejně jako u fotbalistů. Každopádně, jak jste mohli vidět a slyšet, fotbalisté vydělávají určitě víc a to několika, několika násobně víc. Pokud se podíváme, tak nejlépe placený fotbalista Messi vydělá 70 milionů euro a nejlépe placený hokejista John Tavares 14 milionů euro. To je neuvěřitelný rozdíl a samozřejmě hodně tomu pomáhá i platový strop v NHL, je to tak, ale mají to prostě takhle nastavený. Otázka, proč je tak, ale myslím si, že platový strop v NHL snad tam ještě je. Tak ten si myslím, že tomu hodně pomáhá a No, pomáhá. Jak hokejisti z toho asi úplně takovou radost nemají a fotbalisti jsou častější. šťastnější. Určitě je zřejmé, že fotbalové stadiony, respektive hřiště jsou mnohem častěji vidět v našich zemích jako právě ty hokejové. Ok, tohle už jste asi věděli, ale co takový kapacity stadionů? Který stadiony na světě jsou největší? Začneme opět fotbalem. Největším fotbalovým stadionem je Rungrando My Day Stadium v korejském Pyeongchangu, kde hraje svoje zápasy domácí reprezentace Koreji. Kapacita je obrovská a to 150 tisíc lidí. V tomto porovnání se ale porovnáme nejlepší ligu na světě, což je za mě momentálně ve fotbale anglická Premier League. Tam se kluby jako Tottenham, City, United, Arsenal, Liverpool a Chelsea tak dosahují kapacity od 55 000 do 75 tisíc. V hokeji je to samozřejmě kanadsko NHL, kde je to v průměru okolo 20 tisíc lidí. Největší hokejový stadion na světě má momentálně Montreal, který má kapacitu 21. V Petrohradě by měl ale vyrůst nový stadion, na kterém by se měl hrát i mistrovství světa v hokeji 2023 a měl by mít kapacitu 22,5 tisíc diváků. Přesuneme se dál a zaměříme se na dvě soutěže, které jsou v obou sportech. Mistrovství světa a Liga mistrů. Začněme prvním jmenovaným. Nevím jak pro vás, ale pro mě jsou určitě fotbalové mistrovství světa prestižnější než ty hokejové. Důvod je jednoduchý. Fotbalový šampionát se totiž koná každé čtyři roky, což hokejový každý rok. Takže nějakou tu logiku to dává. Dobře, ve fotbale máme i euro, což je také velká akce, která je každé 4 roky, ale šampionáty se střídají po dvou letech. A tak navíc pro mě je světový šampionát prestižnější než ten evropský. Už jen těmi týmy na euro totiž neuvidíš například takovou Brazílii, Argentínu, Kolumbii či jiné menší země, ale hrou zajímavé. Který formát se líbí více vám? Byli byste proto, a kdyby se mistrovství světa ve fotbale hráli každý rok, nebo aby se hrály hokejové šampionáty každé čtyři roky, který styl je vám bližší a jak byste to chtěli i vy. Ať už ve fotbale nebo v hokeji. Jestli byste tam zkrátka něco změnili. V Lize mistrů máme také velké rozdíly. Ta fotbalová vznikla v roce 1955, naopak hokejová v roce 2013. Ve fotbalové Lize mistrů uvidíme mnohem více prestižnějších zápasů jako v hokejové, ale má to opět jeden velký údůvod. Hokejovou ligu mistrů totiž nehraje žádný tým z NHL či KHL, které řadím k nejlepším ligám na světě. Co naopak můžeš vidět ve fotbalové lize mistrů, zápasy jako City, Liverpool, Real, Juventus, Barca, Paříž a tak dále. A možná tohle je jeden z důvodů, proč se v hokeji liga mistrů nikdy neuchytila a její formáce každé roky upravoval. Takže opět se musím přiklonit k fotbalu, který mi přijde v, tý, v tomhle ohledu zajímavější. Další věc, kterou si porovnáme, jsou nejlepší ligy na světě. Ve fotbale najdeme známé top 5 ligy, do které zařazujeme Premier League, La Ligu, Serie A, League One a Bundesligu. V hokeji jich ale až tolik nenajdeme. Nejlepší hokejová liga je určitě NHL, pod ní bych zařadil ještě KHL, no to je asi ale úplně všechno. Jiné hokejové ligy se podle mě nemůžou rovnat s těmi top 5. Každopádně za zmínku určitě stojí i další ligy, kterou, které mají vyšší úroveň, a to například Švédská liga či AHL. Česká extra liga na tom taky není vůbec špatně. Nechci se opakovat, ale u mě má fotbal znovu obot navíc. Zkrátka je rozšířenější, hraje ho více lidí a přirozeně díky tomu mají i více top soutěží. Pojďme si ještě říct několik zajímavostí o fotbale a hokeji, které jste velice pravděpodobně ještě neslyšeli. Největší fotbalový turnaj se uskutečnil v roce 1999 v Tajsku a zúčastnilo se ho 5098 týmů. Nejrychlejší gol zachycený na kameru padl po 2,8 sekundách vstřelho Ricardo Oliveira z Uruguaye. První basketbalový zápas byl hraný s fotbalovým míčem. Nejvyšší zaznamenaný výsledek je 149-0. Madagaskarský klub Stade Olympique de Lemirne si v ligovém zápase na protest nastříl všechny góly do vlastní vrány. V roce 1998 padl v Kongu při nástupu hráčů na zápas světelný reflektor, který zavalil a zabil celý domácí tým. Neil Armstrongovi zakázala NASA Přinést si na měsíc fotbalový míč, se kterou si chtěl zakopat na měsíčním povrchu. První fotbalový přenos byl odvysílán v roce 1937 ze stadionu Arsenal v Londýn. Zajímavé, že? Schválně, kolik těchto zajímavostí jste už slyšeli. Nyní se řekneme jen tři zajímavosti, které se staly v hokeji, ale stojí za to. V kanadském městě Calgary se loni odehrálo zápolení s rozpoluplným koncem. Byl to zápas playoff, čili musel mít vítěze. Po 60 minutách zápasu mezi mládežnickými týmy Buffalo a Calgary se rozsvítilo skore 4-4. Organizátoři setkání však neměli čas na prodloužení, které mělo následovat, a tak se rozhodli pro samostatné nájezdy. rychlo však rozuzení nepřinesli. No a protože byl tehdy let rezervován pouze do určité doby, rozhodl hot mincí. Dále postoupili, no ne úplně spravedlivě, hráči Buffalo kvůli tomu, že hodila mince. Grecky draftován nebyl, za to neexistující hráč draftován byl. Jak je to možné? Jednoduše. Draftové loterie fungují s různými pravidly v NHL od roku 1963, ale v době, kdy akorát Grecky přecházel do velského seniorského hokeje, byl hráčem Edmontonu. No a Edmonton v té době hrál v konkurenční VHE. Ta akorát zanikla, respektive některé její týmy se přičlenily do NHL. Grecky se tedy nedostal na draft, ale plynule vešel do NHL v roce 1979 jako 18-letý hráč smluvě dohodnutý v Edmontonu. Nejlepší hráč všech dob tedy draftován nebyl, zatímco na draft se dostal i jeden neexistující hokejista. Byl jim v roce 1974 Taro Tsuimoto, Draftovalo ho Buffalo, jež představitelé si dovolili takový žert. Vymysleli si jméno a také klub, ve kterém hrával Tokio Kanata. V té době se něco takového nedalo jen tak snadno ověřit a tak měl vymyšlený Japonec chvíli i místo ve své šatně, kde dokonce vysel dres s jeho jménem. Věděli jste, že brankářka si zachytala v NHL? Ženský hokej je oproti tomu mužskému pořádně v pozadí. Nejlepší hokejsky si však už nejednou směřili síly přímo z muži. Něžnější pohlaví tak má dokonce zastoupení i v NHL. Sice to byl pouze přípravný zápas a nepochybně šlo také o marketingový tah, ale kanadská brankářka však vešla do historie. Manon Remue už měla odchytaných několik zápasů mezi muži v nižších zámořských ligách a 23. září 1992 se jí podařilo v dresu Tampa Bay odchytat první třetinu, ve které jí hráči St. Louis překonali dvakrát. O rok si připsala v dresu Tampa další takový zápas, tentokrát proti Bostonu. Ok, tak tohle bylo několik zajímavostí o hokeji, o fotbale, chtěl jsem to video pojmout trošku jinak, aby to nebylo jenom o tom, že vydáme video, hele, otevřeli jsme hokejový účet, založili jsme hokejový účet a to je všechno. A pokud to má celý zhrnout, nechce. Si srovnávat, jestli fotbal je zajímavější, hokej je zajímavější. Pro mě je to samozřejmě fotbal, pro hokejový fanoušky, to bude zase hokej. Ale do toho se tady úplně pouštět nechci. Pro vás jenom máte tady zase další volbu nebo další možnost, jak sledovat nějaký sport. My tady na fotbal netradičně vám dál budeme dělat videa s Vilkem, ale na hokejovém účtu zase vám přineseme něco jiného, protože fotbal je jedna věc, ale hokej je přece jenom druhý nejrozšířenější sport. Já si myslím, že zvlášť tady u nás v Čechách by měl mít zastoupení. No a. Uvidíme, jak vás to bude bavit. V popisku máte odkaz, podívejte se na to. Podpořte kluky, samozřejmě ze začátku to budou mít těžký, protože ty podmínky nemají takový, jaký máme teďka my a nebudou tam videa asi vycházet úplně tak pravidelně ze začátku, ale postupně chceme naběhnout na stejný systém, vydávat tam stejně často a já, já ani velko tam sice nebudem vydávat nic pravidelně, respektive velko asi jako vůbec, ale myslím si, že čas od času, když se třeba půjdu podívat na hokej, a nebo když bude něco, dop něco doplňujícího, tak ne nechci říct, že tam úplně udělám video, ale nějakýmu teoreticky podcastu, který bude třeba spojený jak s fotbalem, tak s hokejem, tak se úplně nebráním a je dost možný, že mě občas... I když ne, říkám, že ne často uvidíte i na tom hokejovém účtu. Ale o mě to vůbec nebude, ten hokejový účet, je to o tom jenom, že jsem chtěl podpořit i druhý sport a spíše tomu dát takhle support, aby to kluci měli o něco jednodušší na začátku. No, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a dejte odběr na hokejový účet. Zatím ahoj ahoj.